Takže čau, já jsem Eli a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero a u čtvrtého dílu ze série Online Sezon, kde hrajou vždycky za tým, který si vy vyhlasujete v kartě. I dneska tam máte opět hlasovačku, takže tam zahlasujte, který tým chcete příště. Nechám tam zase nějaký nový tým, aby to bylo pro vás zajímavý. No a co mě překvapilo je, že u vás vyhrála pro dnešek Slavia Praha, která měla opět 55%, což je fakt jako hodně dost, nečekal jsem to. A tady si můžete všimnout, jak vypadá moje sestava. Dal jsem na hrot Olajinku, pod hrot Stoch, pravá záloha Zmrhal, levá Baluca, Souček, Užbauer, CDMka, Božil, Gade, Deli, Coufal a Bráně, Kolář. My můžeme jít vyhledat soupeře. No upřímně se trošku bojím toho, že nám to nenajde soupeře z jednoho prostého důvodu, a to z toho, že Slavie má docela malý počet hvězd, ale tak doufám, že nám to najde. Když jsem hrál za Nantes, tak nám to taky našlo. I když tam měli ty hráče o malinko lepší, tak o hvězdu bych řekl. Ale když se vezmeme, tak celá základní sestava má 70 plus hvězdiček. Možná se dá říct dokonce 71 plus, jelikož nikdo tam snad nemá pod 71 v základu. Byl tam Traoré, toho jsem vyndal, dal jsem tam místo něj Balucu, jelikož on je takový pohyblivý, dobrý na dribbling. No ale já doufám, že nám to někoho najde, protože už tady docela čekám tak minutku a stále ne, a ne nám to někoho najít. No, vidíte. Tak já to zkusím ještě jednou a až nám to někoho najde, tak se vám ozvu. Výborně, hoši. Soupeř nalezen. Tohle vypadá na Coufala podle pohybu. Ne, to bude Zmrhal. Pojď, bum, levačka. Ty vole, pěkná levačka. Zmrhal ukázal, že v tom síla je. Mimochodem, včera jsem na fotbale potkal Šárku Pekovou, jak tam svým iPhonem točila průběh zápasu Slavia Gang. No, říkal jsem, že má aspoň stativ nebo aspoň kameru, ale točila to na iPhone, takže tak počkejte, já si ještě zapnu zvuk. Trošku to zeslavil a proti komu to hrajem? Proti CSKA Moskva. Jdeme soupeř dát. Soupeř má sice kvalitnější tým, ale na to se nebudeme vymlouvat. Výborně, na začátek kombinujeme. Olajinka, Zmrhal, Jarda Zmrhal, má to na levačku. Bohužel ty skilly moc ty borci nezvládají. Výborně, Baluca. První šance. No tak jsme nezačali vůbec špatně. Super, udělal chybu, rozehrávka na krátko. Petře, ty vole! Já jsem debil, Petře. Pítr Olajinka. Včera jakmile vystřídal, tak tam svištěl. Výborně, tady spadl soupeř. Dřevorubec, výborně, tady je Traoré. Traoré Olajinka, já furt říkám Traoré Olajinka. Pojď, Zmrhy, to je pravačka, já zkusím dát na levačku. Nacentrovat to. Je to gól! Aleksandru Baluca se trefuje. Výborná práce především dřevorubce Nyního Stocha, který v té FIFA má vlastně vůbec toho svého kníra. Má ho tam, ty vole, vypadá se úplně jinak, ale tak to je jedno. Každopádně výborná práce, Zmrhal to dobře, nacentroval, Olajinka natáhl soupeřovýho obránce a pan Baluca už měl jednoduchou práci, vedeme 1-0. Mimochodem online sezóny hraju jenom také na video, sami to můžete vidět podle těch bodů, že se mi to neposouvá prostě, takže sami můžete vidět, že mě to jako nějak nebere, jenom tady na ty videa, to mě baví prostě, protože vím, že pokaždý budu hrát s jedným týmem. No ale já bych měl soustředit na hru, protože pak se na to nesoustředím, super z toho roh, jakož super nevystřelil přesně, aha, nebylo to tečovaný, tak se omlouvám. A mě nedostali koz rohu, znáte to, vždycky to řeknete a pak ho dostanete. Ty vole, já už jsem ho viděl v bráně, ale výborně nakonec, no výborně, to musel vykopnout, kdyby to nevykopl, tak by mě docela naštval. Protože na to měl času, jako husa klasu. Míňo, pojď vole, výborně, jsem nechtěl, tak. Míňo, pojď, dej to Míňovi. Míňo, ty vole, má skilly? Nemá, ach jo, to je moje chyba, já jsem tu dát skill, ale bohužel Míňo z toho asi nemá dostatečný skill na ten daný Součku, ty vole, to byla nahrávka jaká? Míňo, výborně Míňo, výborně Míňo, výborně, pojď do prázdný, Zmrhal! Každopádně super, že s tím docela drtíme, Míňo Stocha jeho center, a je z toho šance, co to bylo za střelu, ty vole, to mohlo být tak pěkný gól, začal tam klepnout tu nohu do té brány, ale nevím, co ten borec udělal prostě, ten Olajinka nebo kdo to byl. Výborně, odzbrojen. Dobře, Zmrhy? A pojď, naběhni si, tak, Zmrhy. A Míňo? Míňo? Míňo?
Ty vole, Miňo, kámo, Miňo zatím nějak nedrží, jako já když hraju s kámošima za slávy, tak většinou Miňo mě drží jak svině, já to hraju jenom přes ní. Protože on je mega OP, ale tady to najednou nějak nefunguje. Je tu poločas, vedeme 1-0, naprosto zasloužené vedení, super se k ničemu nedostal. Takže my směrem do druhého poločasu nebudeme zatím nic měnit a běžíme s Miňo s Dochem dopředu, pojďme. Ty vole, Miňo, kámo, co se s tebou děje, vole? Jsi najednou úplně nepohyblivý. Teď mu to zkusí. Ale tak to bylo špatný, vole, to jsem nechtěl takhle. Bohužel Alexandru Baluce asi levačku nemá úplně nejlepší. Nedíval jsem se na skilly, ale typu, že Baluce má tak dvě, tři, teda tři hvězdy minimálně bych řekl. Že má ty tři, ale super dělá obrovský chyby a já to nedokážu furt využít, vole. Výborně, výborně. Faul, kámo. Faul za to, že máš ty chybu. Za to, že týpek udělal chybu, tak se mu pískne faul. Mě už to sere, vole, protože on má takový štěstí, kámo. Vidíte sami, že on prostě dělá takovýhle rozhrávky a i tak mu všechno vychází. Zase, byl tam o milimetr dřív a hned to má. Výborně. Pojď. Tak a jdeme dopředu. Už musíme udeřit po druhý, protože super nám k tomu dává doslova poukázky k tomu, aby jsme skórovali. Dáme to do středu. Výborně. Ty vole, co to bylo? Zkusí? Roh dobrý. Co to bylo za zákrok? Výborně, Miňo, a pojď. Založíme rychlej break. Výdešně. Ne, tam jsem to nechtěl, ale výborně, on to prošlo. Alexandru si udělal brankáře, ale bohužel z toho nic nebude. Ne, vole, já jsem dostal dobrý pozici, obrhal jsem si golmana, ale věděl jsem, že on by to netrefil, tak jsem to radši ani neskoušel. Ale tohleto Miňo, z toho může trefit Miňo! Ještě jedna šance pro Miňoslava! Bohužel. Igor Akinfiev je docela opora, což se dalo čekat, no. Center letí docela slušně. Kámo, ty vole, co víc chceš ještě? Co víc chceš? To už je po druhý. Co víc chceš, ty vole? Já už fakt nevím. Já už fakt jako nevím, co víc ten borec chce na ten gol. Je to útok. Pokud to byl fakt zase ten, Peter, tak už fakt nechápu, co víc chce. A pojď, bez mrhy, ty vole, to jsou ale tvoje nohy, tohle, to byla levačka. To jsi mohl klidně kopnout levačkou, výborně. Teď Olajinka zabojoval. Dobrý pás? Dřevo vůbec hlavičkoval, ty vole, pěkný. Zkusíme vystřídat posle do hry Mika van Bírena. Miňostoch se navíhá. Miňostoch, pod sebe. Dobrý center. 2-0. Peter Olajinka, tohle jsme udělali nádherně a vidíme, že Slávy z těho zatišli na půlku, jediný to slaví je on. Ostatní se otočil, ani nešli kvůli Slávy, to mě docela překvapilo. Každopádně vedeme 2-0, sestupoval jsem druhá, takže nečekám rage quit. Ale kdyby přišel, nezlobil bych se, ale budu rád, když to dohrajeme. Když je tento stav takový, to pošleme do hry pana Miroslava Milana Škodu. No a Mik van Bíren, ten nesmí chybět. Zmrhy čau, tebe moc nemusím, to asi sám víš, takže bohužel. Ale zkusíme to s Burákem, třeba něco uhrát. Zkus to dát tamhle Mikovi. Tvé Burák, kámo. Burák? Má skilly? Ty vole, pojď Miku! No, asi ne úplně. Výborně, tady je už náš dřevorubec, počkej, dáme si go s dřevorubcem, vole. Musíme si dát. Tak si ho nedáme, no. Ale doufujeme, že se nám povede to nějak obránit. Výborně, Kolář, ten včera podržel proti Genku. To musím uznat, výborný zákrok, a kde je dřevorubec, vole, běž dopředu. A dřevorubec, jedem, vole. Pojď ti to. A už nemůže. Nevadí, třeba to dáme. Výborně, dřevorubec stále umíče. Dřevorubec. Musíme to nějak projít. Faul, penalta, ty vole, pojď mi. Tak to bude superová šance pro dřevorubce na to dát gol. Zkusíme to dát pod víko, to je moc, vole. Čus, ty vole, kámo, tak to byl gol, jak svině, já jsem tam ještě hýbl brankářem, ale jsem to už ten minil z toho, tak ten se nemýlí, takže sorry, kámo, ale prohráváš 3-0. A ještě jedna šance, že by? Protože umíč je opět minil z toho, zkusíme to dát tamhle. Tady je Alexandru. A pojď.
Dáme si tu dostavičku, kalma kámo, míňo stoch, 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 míňo stoch. 4-0, já si myslím, že tady jsme naprosto dokázali, kdo je tady pánem. Že Slavie určitě má šanci na to za týden postoupit, soupeř ještě stopuje hru. Kámo, máš to zapotřebí, ty vole, on bude jako zdržovat co nejvíc to jde, že jo. Můžu dávat furt pauzy a aby to trvalo co nejvíc, to je úplně jasně. No dobře, aha. Rage v 94. minutě. Gratuluju, kámo. Máme 11 bodů, takže v příštím zápase nám bude stříct bod na to, aby jsme uhráli titul, ale my samozřejmě půjdeme na výhru. Já vám každopádně děkuju, že jste toto video dokoukali až sem. Když se podíváme na výkon hráčů, tak nejlepší hráč je Zmrhal, pak Olajnka, Baluca, Stoch je taky stejně jako Zmrhal muž zápasu. Já vám každopádně teda děkuju, že jste toto video dokoukali až sem. A podívejte se určitě na staré díly a v kartě zahlasujte, koho příště. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.